Středem sídliště Bohnice se táhnou ulice Lažnická a Tamovská. Zajímavé ovšem je, že přestože jsou pojmenované klasicky, vůbec neslouží pro auta. Dokonce jsou i nezvykle široké, jen stále neslouží pro auta. Nutno uznat, že toto celé 20-tisícové sídliště značně zpříjemňuje. A navíc to není zdaleka jediná zeleň v Bohnicích. Když se z hlubin sídliště vrátíme na hlavní silnici, všimněme si na ní širokého zeleného pásu uprostřed. A to pochopitelně, stejně jako třeba v Malešicích, nenaznačuje nic jiného než plány na zavedení tramvaje. Toto nejmladší sídliště severního města vznikalo okolo roku 1975 ve výrazně odlehlé části Prahy, na takzvané Bohnické pláni. Ještě dlouho od otevření sídliště nejezdilo metro až na Kobylisy a přesto autobusy od Holešovic neměly kvůli strmému kopci jinou možnost, jak se sem dostat, než právě přes Kobylisy. Mezitím se tedy řeší, jestli by se sem nehodila nějaká honosnější doprava typu tramvaje. Stále nic. Za těch 40 let to dokonce dospělo tak daleko, že na zeleném pásu uprostřed silnice rostou velké stromy. A ty místní obyvatelé za tramvaj odmítají obětovat. Přitom je nutno připomenout, že zde bydlí přes 20 000 lidí, kteří jsou nyní všichni odkázáni jen na velké autobusové linky. A těch sem nejezdí málo. Jsou to dvě, které objíždí sídliště z jihu a další dvě ze severu. Jedna ze dvou vždy jezdí na konečnou poliklinika Mazurská, na jihu. A ta druhá na sídliště Bohnice, na severu. A my jsme teď mezi těma dvěma konečnými, takže logicky sem jezdí dvě ty velké linky. A to 102 z jihu na severní konečnou a 177 ze severu na jižní konečnou. A samozřejmě pro směr Kobylisy zastavují vždy na opačném nástupišti. Jihoseverní 102 zde a severojižní 177 tam. Smutné je, že ani případné zavedení tramvaje do těchto míst by tento problém pravděpodobně nevyřešilo. Jenže z nějakého důvodu tato obsluha zastávky nestačí, takže kromě těchto dvou nástupišť jsou zřízené ještě další dvě, čistě pro linku 200. Ta jezdí stejně jako 177 severem a následně jako druhá linka končí naopak jako 102 na severní konečné sídliště Bohnice. Takže se jedná o severo-severní linku a do té hlavní ulice vůbec nezajíždí. Z křižovatky pokračuje přímo rovně ulicí s Hořeleckou, na které má zřízeno i jedno nástupiště. A to druhé je tam. S tím už vás ovšem nebudu zatěžovat, chápu. Je to zmatené. Ale říkám si, jestli by alespoň tuto nelogičnost to zavedení tramvajové tratě nevyřešilo. Protože abych zopakoval, co z toho vyplývá. Nejvýznamnější linky, které zastávku z Hřelecká obsluhují, jsou 102, 177 a 200. Se všemi se dosti rychle dostaneme na Kobylisy. Ale každá z těch tří odjíždí z jiného nástupiště. To je přeci úplně absurdní. Vážně se mi to nelíbí. Takovou zastávku vůbec nelze efektivně využít. 31%.